interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak opět moc krásně odpoledne, nebo respektive už večer. Nemůžu se pořád zvyknout, za okny už je samozřejmě tma a to máme teprve čtvrt na šest. Kde jsou ty doby, když bylo nejlepší odpoledne? No, snad to zase brzy přijde. Já vás moc vítám samozřejmě při dnešní interakci v akci. A tento pořad dnes bude dvouhodinový, to znamená až do 19 hodin. A poslední informace pro vás je ta, že od 19 hodin do 21 hodin bude další pořad se mnou, který měl být původně s Jirkou z Klatovského studia, ale on nemůže, samozřejmě změnil zaměstnání a má moc a moc práce, takže bohužel jsme rádio, který ta činnost, kterou děláme, není pro nás nějak výdělečná. To, že nám opravdu občas pošlete nějakou tu korunku, tak za to jsme velmi rádi samozřejmě, ale není to to hlavní, z čeho bychom mohli všichni samozřejmě žít. Takže každý z nás musí ještě se pěkně ohánět, jinak v tomto hloupém systému. No, ale to jsem ani tak nechtěl říct, to jenom vyplynulo z toho, že Jirka Klatov nemůže mít pořad se Zdeňkem Ponertem, s kterým to teda budu mít já, protože já mám trošku víc času na to. Takže od 19 do 20 hodin budou měsíčné řeči se Zdeňkem Ponertem a se mnou. Takže kdo chcete, můžete samozřejmě dál sledovat. Ale zatím tu máme interakci v akci a to je pořad, kam můžete nebo byste měli volat vy především a debatovat možná mezi sebou. Jak to udělat, abyste debatovali mezi sebou? Je to jednoduché, jeden zavolá na Skype, který je svcs.vysílání, druhý zavolá po telefonu a já vás propojím a už můžete debatovat mezi sebou. Takže až takhle to je jednoduché. Na tom Skypeu samozřejmě se vás může objevit mnohem více. Nejenom jeden, ale více, až 15 lidí je možný, nebo 16 lidí je možný přizvat na Skype. Takže vidíte, kolik z vás může se mezi sebou bavit. Proč toho nevyužít? Je tu interakce v akci a já vás moc zvu do této debaty. Včera jsme měli pořád, a já na to zkusím navázat, i když jsem tady měl připravenýho možná trochu něco jiného, ale možná, že to jenom přelítnem, možná, že se toho chytnete a budeme v té debatě pokračovat. To byl pořád zkumavka. Včera to tak opravdu nevypadalo jako zkumavka, neboť jsme neřešili různé manipulace a já nevím co České televize, respektive mainstreamu, ale zvrtlo se to na téma školství a především ta stávka učitelů, která včera částečně více či méně proběhla a jako to vždy bývá, tak mnoho lidí na to mělo různé názory. A jsme u toho názvosloví. Co to je ten názor? Já nechci tím nějak otravovat, ale opět se to ukazuje. Názor je jenom nedostatek informací. Takže kdo z vás z toho má nějaký poznatek, nikoliv názor, to znamená, že už jste to zažili na vlastní kůži, nebo máte nějakých tisíc, samozřejmě přeháním, více nějakých názorů, nebo více nějakých pohledů na věc, tak samozřejmě zavolejte, protože pro mě toto už je poznatek, nikoliv nějaký subjektivní názor. Já vezmu telefon první, volá Čestmír, který včera to měl narychlo. Ahoj Čestmíre, já tě zdravím ve vysílání.
Dobrý, dobrý. Ale takže zdravím publiku. Já bych se ještě vrátil včera jako k tým, no, k tým dvou. Ty jsi tam neudělal teda Vítka, protože pak celý pořad tam vlastně byl jenom Zelenský. Ale já bych chtěl něco říct k tomu, jak vidíš ta paní, co dělala v tom učňáku. Já jsem už psal i do televize, do rozhlasu a všude, vždycky, když každý si stěžuje na nějakou tu výplatu, že má slabou, tak nejdříve, rozumíš, ať nám řekne, kolik bere, protože když potřebuje půjčku, jo, tak si nechá v práci udělat 3měsíční, kde mu to vychází strašně hodně, a když někde takhle, jo, chce něco, tak tam dá úplně ten nejmenší. A teď si tady najednou viděl, jako kde, proč máme přidávat učitelům, když vidíš, že i paní, jo, která tam je v učňáku, má ráda teda ty v tom učňáku. Já jsem to včera říkal, že by všichni učitelé měli dělat jako ve svazarmu. No tak jak to, že máme přidávat učitelům, že když se k ní dostávají žáci, a co to je teda za učitele, které normálně jako zábavou, rozumíš, ty děti nenaučí, a ona tam říká, oni neznají čtverec, oni neznají přímku, teď si představ, že nebudou znát ani oblou, tětivu a takovýhle ty věci. No tak proč jim teda máme přidávat, když sama si takhle protiřečila, jo? A já jsem se právě k tomu už pak nedostal, rozumíš mi, protože to jsem z telefony si nebral a od toho. Takže najednou si zjistil, že ta paní, rozumíš mi, jo, chce, jo, aby se zvyšovala, jo, jako peníze, ale přitom, jako vidíš, ty učitele ty děti nenaučí, protože kdyby vlastně zábavou je to naučili, máme děti, kteří se nechtějí učit, jo, to je samozřejmě, ale není to ta většina. A jestli se jí tam dostane, jako ona tam říkala, do učňáku a má tam, jo, 10, ona tam teda učí angličtinu, jo, takže angličtinu, to myslím, že děti by rychle taky chtěli, jo, já bych to taky bral dříve, než jsme měli tu ruštinu. Ale vidíš to, co to je, když se jí tam, ve, jo, když se jí tam dostanou do učňáku děti, kteří neznají přímku, čtverec a tak dále. Takže co to teda bylo za učitele? Tak je měli nechat propadnout, to rozumíš? A ty děti by vycházely ze 6. ze 7., protože ať se to všechno naučí. Jo? Tak to bylo tohleto, já jo? Souhlasím s tebou, opravdu, já si to tam myslím nějakým způsobem taky takto řek, že takový pocit z toho mám já, když ten výsledek vlastně toho školství je takhle tristní, tak proč jim neustále zvedat platy? Dět přece... No samozřejmě, ano. To je jako, kdyby ve fabrice prostě někdo neustále pravdu, dělal... Když ti tam vynadali. A patrně to bylo špatně pochopený, nebo já nevím, jako kdyby ve fabrice čím dál víc člověk dělal zmetků, že jo, tak tím víc by za to bral a tím by mu přidávali, aby už ty zmetky nedělal. Tak kde jsme, to je úplně obrácený postup, jo, takže... To se ten učitel třeba na té škole bál, na té devíce, že když bude mít tolik hodně propadlých, že nebude mít zase prémie, anebo že si na něj skejsnou a tak dále. Jo a ještě prosím tě, když máme teda jo, tu zkumavku a jsou tam ty otázky, jo, tak prosím tě, zastavuj to jako ten Vítek, jo, tam vidíš, že tam jde ženská a ty tam řekne, já jsem tam četla tohle, já jsem udělala tohle, já jsem udělala tam to, já jsem prožila tohleto, tam mi řekni, položte otázku a hotovo, jo. Proto máme teď třeba tady interakci, kde se můžeme bavit, tak teď tady může, jo. Ale ne v pořadu, kde člověk chce položit tvrdou otázku, rozumíš tomu diskutujícímu, co tam máš, a on tam začne říkat normálně, a teď jsem četla knížku a prožila jsem to a tak dále, a pořád je vyjde. Já tohleto samozřejmě naprosto chápu, vím to. Jenomže já mám dřív zájem, aby se věci probíraly do hloubky. A když to utnu a nepustím ty diskutující nebo ty volající do hloubky, aby se ty věci probraly, jo, tak jdeme furt po povrchu, jak je to běžný ve všech pořadech. Položte otázku, Šmitec. Ale Pavlíku, ona ti začne mluvit, kde co používá. Já vím, to byla, jsem... To tam nepatří, chápeš? No, to tam ano, nepatří. Ano, to tam, Čestmíre, to tam sice nepatří, to je pravda, ale já se snažím trochu, možná, že ty lidi na to jdou tímto způsobem. Každý má jiné myšlení, chápeš? Teď je třeba vyjadřování jako myšlení, jo? A teď je třeba prostě nechat je chvilku být, aby Zdeněk mi volá zase tady špatně, aby prostě se nějak
odkopali, aby si z nich ty informace dostal, abych pochopil styl jejího myšlení. Protože vždy to je nejdůležitější. Když někdo položí strohou otázku, tak se nedozvíš vůbec nic, a jdeš jenom po povrchu. A naopak, když ji necháš trochu, nebo toho posluchače necháš trochu vypovídat, tak zjistíš, jak myslí. A to je velmi důležitý. Protože jít po povrchu je k ničemu. Musíme jít do hloubky. Ano, tak to takhle trošku si opodstatňuju. Samozřejmě, že kolikrát to nechávám zbytečně moc dlouho. To je pravda. No. Ale toť otázka momentálně, jestli z toho nakonec něco nevyplyne dobrýho, co bychom měli pochopit, nebo ne, já nevím. To je takový maličký riziko, jo? Takže nebuďme takový striktní v tomto případě a nechme ty lidi se odevřít, ať opravdu zjistíme, jak myslí. To je velmi důležitý. To je podle mě velmi důležitý. Pavlíku, když máš takhle ke konci, rozumíš to vysílání, on by tam, rozumíš ten, co tam pokračuje, jak máš ten noční proud, tak to klidně, jo, já nevím, když se s ním mluví, klidně to můžeme prodloužit o půl hodiny, nebo třeba i o hodinu, když budou diskutující. Ano, protože, to je pravda, taky to včera. Aby si měl ty čas zase, jo, protože to taky je taky namáhavý, jako taky to máš dneska, no, vidíš, dneska musíš nahrazovat. No, tak ono se to nezdá, ať si to někdo zkusí, jo, to chceš u toho, musíš obsluhovat, udělat tohle, pak tě ještě sežvou. Právě proto, co člověk, to názor. Ano, rozumíme si. A co to je názor? Opět jsme u toho, takže... Špatně, jo, nedostatek informací, jo. Ano, nedostatek informací. Právě. Ne, já to taky používám všude. Jo. By měl být u rozsudku, všude to bylo. Všechno všude by mělo takhle být. No, ale v tom případě musíš lidi nechat a trochu sledovat, jak uvažují, jak myslí. Jo, to je hrozně těžký. Já vím, že nikdo nebo většina lidí není schopný vůbec pochopit, že někdo myslí jinak než oni. Že mají jiný informace než oni zrovna. Jo, těžko se to chápe. A to se nechá opravdu jenom tak, že necháš vypovídat. Jo. Když někdo začne mluvit úplný pitomosti, tak bohužel to je pravda. No. Pavlíku, já jsem právě říkal, že neničme systém, ale musíme přesvědčovat lidi. A ty lidi pak normálně, rozumíš, i ty, co jsou tam nahoře, rozumíš mi, ty, co jsou nad váma, jo, ale už tam bude. No, máme ty, co jsou nad váma, ale ty, co jsou nad náma, rozumíš mi, a co to tvořej, tak ty musíme přesvědčovat, jo. A jinak, ale včera jsem taky, jak si ty říkal, něco za toho Google, jo, tečka, tak jsem přišel na to, že bychom mohli udělat vlastně českýho hledátor česk.cz, anebo máš hra, protože máme tu cizinu, kde to nemůžou zrušit, to je to přípona TO, tak hledej tečka to, nebo najdi tečka to, jako to máš, ulož to a tak dále. To jsem zase přišel na to včera, víš. Ale oni existují jistý náznaky nebo jistý pokusy. Třeba kluci ze Zeitgeistu dělají, mají jakoby nový Facebook vytváří, nebo YouTube. No, teď se podívej, kolik smazali těch videí, víš co. No. Hlavně, že ještě že jsou všude, jo. Já si taky něco nechávám. To je vždy jenom otázka toho, když vidíš ruskej VK, jak se těžko procesuje. Je to jenom otázka lidí, aby byli informovaní, aby věděli, že je možný někde jinde, jo. Taky se tím informacím dostat a podobně. Musí chtít a musí se trošku o to snažit. Pokud nebudou, tak bohužel se pořád ten systém bude na nás takhle hojit a pořád bude nám takhle vnucovat to, co... No, systém, co který vlastně řídí lidi. My musíme právě, proto jsem řekl, systém nemůžeme, rozumíš, ale musíme přesvědčit ty lidi, co chtějí dělat. Jo, a ještě bych měl teda jednu takovou malinkou jenom vítečku. Posledně, jo, to bylo asi před 2 týdny, taky zrovna v té středě jste tam říkali, jo, když někdo řekl bojovat. Ale to bojovat myslíme třeba mluvnicky, jo, nemyslíme, že vememe tyče, jo, a přesto, jestli jsi si všimnul, tak zrovna i pan ten druhý, rozumíš mi, když jste to tam řekli, že to je špatně, tak pak tam najednou mluvil o slovenský prezidence a taky říkala, ona musí bojovat, jo, a teď co myslel, taky, že veme klacek, jo, takže ono to, víš co,
to je jenom takováhle ta, jako... On i boj, ne klackem, ale boj, který prostě je veden jejich prostředky, a to není jenom klacky, je špatně. Prostě to je špatně, protože na ně nemáme. Boj, jejich prostředky, na to nemáme. Ty, který nám dovolí. Ano, to je špatně. Tam zase něco tam blbne zase na tom Skypeu. Neblbne, on je tady připojený právě už i Petr, takže můžeš tady klidně ještě zůstat, protože Petr je na Skypeu, takže... A zase, kdyby někdo telefonoval... Když nebo někdo telefonovat, tak já to řeknu a položím, ale můžeš zůstat, jestli chceš, šestmír. Dobrý. Tak. Takže Petře, jsi ve vysílání, to si můžeš, ano. No, zdravím, Petr Střebiče, po dlouhý době. Ahoj, Petře. Chtěl jsem reagovat, jak říkáte o tom školství a přidává se těm za to, že nic nedělají a že to dělají špatně. Teď u nás v práci se taky přidává těm lidem prostě, co organizují, a přitom se to organizuje tak, aby to nešlo, jo? A do toho se nejvíc sponzoruje. Teď to je cíl, to je záměr sponzorovat věci tak, aby nešly tím způsobem z té strany. To tak je všude přece. Já si myslím, takže ano, že tam, máš kde pravdu. Tam, nejvíc peněz, tak jde vždycky na ničení, na to, aby to nefungovalo, na to a i v čemkoliv, jo, i firmy, i ty dotace jdou tak, aby se co nejvíc ničilo, přece, to je jasný. Mm-hmm. Ano, já si myslím, že máš pravdu, to je docela možný, ale není to dobře, že jo, proto je třeba samozřejmě... A proto je třeba na to upozornit a ne říkat, ale to je nutný dělat, to prostě nejde jinak, ono se to musí, i když blbě, tak je to pořád nutný. A já si pořád myslím, že než špatně, tak vůbec. Jo? Sesypat se to musí tak nebo tak, jde o to, že když se bude dělat něco dlouho špatně, protože si myslíme, že to je nutné, tak o to větší bude potom ten pád. O to větší a bolestnější bude dál ten pád. Než aby se to prostě sesypalo rovnou a nahradilo se to něčím, co je podle mě teda lepší. Tak já nevím. To je fakt těžký. Jako, mnozí lidé nejsou schopní ještě pořád jak si připustit, že by to mohlo fungovat i jinak. Protože nejsou schopní se přenést do toho nového systému, který by jinak fungoval. Ano, protože pořád řeknou, ale teď musíme žít tu v tom. Ano, můžeme žít tu v tom, nebo musíme žít tu v tom. To je pravda. Ale můžeme na zkoušku začít myslet v novém. Ano, na chvíli. Vykašlat se tady na ten, protože víme, že je to špatně. A úplně jenom myslet, se říká většinou hovno vědět, jo, to je pravda. Ale nicméně, když člověk je schopný mít myšlenku, jak by to fungovalo ponovu, tak myšlenka vždy je základem toho, že to tak fungovat může. A pokud ta myšlenka je komplexní a je schopná ta myšlenka jaksi ukázat, že ten nový systém by mohl fungovat úplně na jiných principech, úplně jinak, no tak už je jenom otázka, kdy tuto myšlenku získá více lidí, zhmotní se to, jako, jak se říká, ta myšlenka, ano, a ten systém vznikne. Protože aby mohlo něco vzniknout, tak se to nejdřív musí nějakým způsobem člověk umět představit, vymyslet. Čestmíre, ty to tam máš nějaký, člověče, to. No to je zesinem, tak já se odpojím, no. To není na mě. Dobře. No, manželka tady zase zesinem, tady se zbudil a dobře, a tak dále. My jsme měli taky, rozumíš mi teď, před barákem včera 10:30, jo, tady byla urna, tady se to pobylo, máš tady kaluže normálně krve, protože hospoda je hospoda, no. Jo, ne, já bych chtěl jenom, jestli to, co jsem teď pracně říkal, čili ta myšlenka ano. Prostě je základ. A když si to nedokážeme představit, tak to ani nemůže vzniknout. Je to tak logický. Jako jak může vzniknout něco, co si nedokážeme představit? Nedokážeme to vůbec jak si připustit, že by něco takového mohlo být. No prostě nemůže. Ano, povídej. Ještě jsem chtěl vlastně, že nic netrvá věčně a vlastně, ať je to třeba minulý režim,
ať je to třeba za druhý světové války, jo, třeba Hitler dlouho vyhrával a už si myslel, že vyhladí všechny cigány a židy a tak dále. A nakonec se to zvrtlo a děje se to úplně jinak. Jo. Teď byl extrém, zase se vyhlazovali a teď je extrém zase, že se zase přemnožují ty národy, co se dřív vyhlazovali. A vždycky extrém střídal druhý extrém. A vždycky, když je nějaký extrém a třeba teď se extrémně všechno kazí, všechno jde do háje, sponzoruje se to nejhorší, tak z toho extrému si myslím, že se vyvinuje druhý extrém. Vždycky to tak v minulosti jako by bylo. No, ale to je, člověk by řekl, že to je přirozený, že to tak... Se tak... Nebude to lepší, já neříkám, že to bude lepší, ale že zase to zase vystředí a zase to bude úplně uchýlí se to k jiný straně. A pak jde to do extrému, už je to skoro na spadnutí, už a pak to spadne a jde to zase jinam. Neříkám, že to jde vždycky líp, ale vždycky je to o level vejš nebo o level jinak. Jo? Ale nikdy nic netrvá většině a vždycky extrém střídá druhý extrém. Jak byly uzavřeny extrémně hranice a teď jsou extrémně otevřeny. Dřív se extrémně vyhlazovali, já nevím, cigáni a židí a teď se zase extrémně přemnožují, zase muslimové a tak dále. Takže z jednoho extrému druhý extrém. No, no ale... Ale to, ono to není dobře, že? Nebo myslíš, že to tak je dobře? Já nevím, jestli je to dobře, ano. Já to jenom komentuju, ano. Že to, co se děje, já nevím fakt, co je dobře. A na druhou stranu říkám, pán Bůh není hloupej a ono se to nějakým způsobem takhle děje a má se dít, že jo? Mm-hmm. Že v tom extrému se pozná charakter lidí a různý typy, že jo? My se tady učíme a prostě se to nějak vyvine a pozná se, kdo jaký je a prostě pak se to děje jinak zase, že? Samozřejmě, že... Kdyby se nic nedělo a bylo by vše nádherný, tak vlastně ten charakter člověka by se nepoznal a tak dále, jo? A nevyvinul se, že jo? To je taky pravda. Nicméně já si pořád myslím, že ty extrémy teda vznikají, ale že vznikají proto, že je základ špatně. Ano, že kdyby, protože ty extrémy, to je věc, která vznikne tehdy, když systém nemá tu zápornou samoregulační zpětnou vazbu. Ano, pak to dojde tak daleko, že prostě vznikne ten extrém. Ten systém se... Tak s tím kůrovcem, taky extrémně zosvětě a pak extrémně nic nebude. Jo? Ale je to tak, jako že by to bylo lepší, vystředěnější. No? To je pravda. No? Ano, nicméně já chci tím demonstrovat to, že správně by bylo ten nový systém, o kterém se tady velmi často bavíme, tak ten je založený právě na těch samoregulačních záporných zpětných vazbách. A tam by k takovému extrému prostě dojít nemohlo. Ano, samozřejmě mělo by to nějaký výkyvy, vždycky by to někam jako se rozjelo, ale ten systém by sám díky těm zpětným vazbám prostě zafungoval a utlumil by ten výkyv. Ať je to dolů nebo nahoru prostě, jo? Doleva, doprava, do dobra nebo do špatna. Vždycky by to utlumil. Ano, a ten systém místo, aby... Když to ukážu takhle na obrazovce, jak funguje dnešní, se to začíná rozkmitávat a kmitá to čím dál tím víc, prostě až to exploduje, až to dojde do neúnosných mezích, to je možná ten extrém, a nastane nějaký zvrat šílený, průšvih nebo tak. Když to tady, by to prostě, kdyby se to nějak rozkmitalo, tak ten zafunguje ta zpětná vazba a utlumí to. Ano, a zase. Čili ten systém na základě těch zpětných, záporných, zpětných stabilizačních vazeb, který se nechá nastavit, skutečně to tak lze. Předpoklad je, že se prostě zruší ty úročené peníze, nahradí se klasickýma penězma bezúročnýma. To je předpoklad vždy. Tonto. Tak kdyby toto nastalo, ten nový systém, tak prostě ty extrémy by nevznikaly. Mm-hmm. Ale zase v tom extrému se člověk pozná se charakter, je to potřeba, a tak dále. Je to špatně, ale bohužel asi to tak potřebujeme. Já se ptám, jsme na takový úrovni. No. Já se ptám, je potřeba systému, který bude fungovat prostě bez těch výkyvů obrovských a podobně, systému, kde se hned ty špatný úmysly, ten systém odhalí prostě a zruší. Je potřeba, aby se poznávaly ty negativní vlastnosti. Je to vůbec potřeba?
Nevím, no, jestli se v tom nějak člověk učí, nebo ne, že jo. No, ale ono to nemusí to jít do extrému, to stačí, když to jenom trošku, že jo. A naučí se to stejně, tak ten extrém už to potom likviduje. Já vezmu telefon, můžeš zůstat. Dobrá, já budu končit a mějte se. Jo, dobře. Takže děkuju. Tak, tady je další posluchač, hezký večer. Jsme vysílání rovno. Dobrý večer. Dobrý. Tady posluchač Franta. Jestli posloucháte rádio, vypněte se, poslouchejte pouze z telefonu. Je to vypnutý. Jo, takže máte takový prodlevy, jestli mi připadá jako, že protože to vysílání je zpoždění trošičku, jo, to je daný tím, ne, že bychom chtěli cenzurovat, ale to je daný technikou, prostě tak to funguje naprosto. A už je to dobrý? Jo, jo, já nemám problém, já nemám zpoždění žádný, ale vy jste vždycky reagoval jako až dost pozdě. Jo. Tak, prosím, povídejte. Jo, prosím vás, já jenom, jestli můžu teda vstoupit na chviličku do té vaší diskuze. Určitě, budu rád. Já bych se chtěl zeptat jenom, kdybyste mohl okomentovat něco. Vy se tam bavíte v té včerejší debatě, tak jak jste se tam bavili o tom školství, tak vy jste tam v podstatě celý pořad řešili jakoby nějaký důsledky toho dnešního fungování toho školství. A zase na druhou stranu vy tady říkáte, že jako je potřeba chodit jakoby do hloubky, nejenom, nejenom prostě po povrchu kouzat, jo. A tam zazněla taková jedna věta, ono to tam úplně zapadlo potom, vůbec nikdo se tomu nevěnoval, že vlastně v OSN, nebo z OSN, že jde požadavek, že by se mělo snížit jakoby znalosti žáků. Ano, jo, nebo vlastně, ano. No a vlastně nikdo tam na to nereagoval, takže my tady vlastně máme jakousi ideologii, vlastně se o ní ani jakoby nemluví, nebo se o ní ani neví, z který vlastně to všechno vychází. Takže vy tam potom řešíte nějaký důsledky, proč něco funguje nebo nefunguje. Ale ono to vlastně funguje, protože ano. Tady je nějaká ideologie, o který my vůbec nevíme. Jo, která, o který ví třeba ty tam nahoře, který to jakoby naplňujou. A my tady pak už řešíme jenom nějaký důsledky ano. toho a nezabýváme se, odkud vlastně tam prvotní myšlenka vlastně, odkud to přišlo, kdo to vlastně vymyslel, kdo to vlastně chce, ten, kdo to vlastně požaduje a kde se to tam vzalo a potom rozumíte, jo? Co já s váma naprosto souhlasím a naprosto vám rozumím. Jestli jste to poslouchal, ten pořad, tak jste možná mohl taky zaregistrovat, že já jsem byl ten, který právě neustále chtěl řešit ty, ne takový ty důsledky, ale ty příčiny, jít do hloubky. Proto jsem tam nechával i tu paní hodně mluvit a tahal z ní takový rozumy, abych zjistil opravdu ty základní věci, ano. Já vám naprosto rozumím. Ovšem je to velmi těžký diskutovat s tím s někým, kdo uvažuje trošku jinak. Jo, já pořád, jak bych to řekl, narážím na to, že lidi mezi sebou nejsou schopni komunikovat, ale díky tomu, že nejsou schopni jaksi pochopit a přijmout myšlení druhého. Každý má pocit, že ten druhý má stejné informace a uvažuje úplně stejně jako on. Ano, a jde s ním v tu chvilku do šíleného boje. Velice často se pak stává, že ten druhý uvažuje jinak a myslí to ale opravdu upřímně a dobře. Akorát, že to je jiný styl myšlení. A v okamžiku, když se tyto dva lidi, tyto dvě skupiny dostanou prostě jaksi do konfrontace, tak vzniká ohromný boj. Jenom díky tomu, že každý uvažuje jinak a každý se cítí tím chováním toho druhého ukřivděný nebo napaden nebo podobně. Ve skutečnosti, já to rozumím, jo, čili i tak ten pořad včera skutečně tak vyzněl a možná jste mohl z toho vycítit, že já jsem se neustále snažil to táhnout ne do ten povrch, to ta paní učitelka Ivana, to tam pořád prostě tak velmi povrchně, jasně, a ona měla pocit prostě, že je ukřivděná a já nevím co všechno, ale bylo to velmi, velmi povrchní, nešlo vůbec do hloubky, ano, takže pořádku, já proti tomu nic nemám, ale správně jste to, myslím, pochopil, ale já si myslím, že jste měl vycítit, že já jsem to tak skutečně chtěl, ale nebylo to možný prostě, nebyl druhý nikdo ani z hostů, který by šel tímto směrem taky. Takže se to zvrklo prostě na tu
na takovou, nechci říct přestřelku, to nebyla, na takovou debatu prostě na té povrchní úrovni. Jo? Nešlo to vůbec, nešlo to zajít hloubš. No. Já jenom si ještě můžu říct jednu věc, jako souhlasím s vámi, že tam vlastně, pokud se budeme tady bavit o těch důsledkách a o tom dnešním stavu a o těch věcech, tak se samozřejmě nemůžeme shodnout, jo? Protože tam je prostě milion různých pohledů a všeho možného. Ale jestliže nám někdo řekne, že tady prostě existuje ideologie, která má za cíl snížit úroveň znalostí žáků, no tak samozřejmě to musí odmítnout každý, že jo? Na tom se je schopná shodnout většina, že jo? Takže my právě musíme hledat ty základní myšlenky, z kterých tohle všechno vychází, jo? Ano, přesně, naprosto s vámi souhlasím, ale vemte si to, když tohle to řeknete učitelům. Oni jsou potom ti, kteří vlastně jaksi jsou strůjcem toho, co nějaká ta Evropská unie nebo já nevím kdo to chce prostě. Jo? No, ale, no. A teď, jak oni se musí cítit v tu chvíli? Když jim řeknete, ale vy jste ti, kteří vlastně ty žáky debilizují, vy jste to vy. Vy to máte nařízený a vy to tak děláte. Jak oni se potom musí cítit? Na jakém základě potom by mohli požadovat větší peníze? Víte co, pane Hlavka, já si myslím, že oni tohle ani si myslím, že třeba, protože mě to včera překvapilo, že já nevím, kdo už to tam řekl, tu větu, že v OSN je prostě, tak to musí být asi někde napsaný, musí to být asi někde jakoby deklarovaný, protože samozřejmě já jsem to v životě neslyšel, jo, ale jestliže z takových míst vychází něco takového a ty učitelé, kdyby to viděli potom napsaný někde, vyloženě tak, jako, tak oni můžou říct, že to je hloupost, jo, nebo něco, ale jestli by se to dalo někde najít, nebo já nevím, jo, někdo trošku... A to prostě můžete jenom spekulovat, to samozřejmě je tajný, takový ty informace jsou tajný. A oni už potom se jako přijdou befely na ty určitý ministerstva nebo třeba na ty školy, který už s tím pracují, tam už se to přímo neřekne. Tam už se přímo s tím pracuje. A to je ono. A v televizi vám řeknou, že když něco takového řeknete, takže to je dezinformace, blud a že vlastně... No. To je právě problém, že vlastně my bojujeme proti něčemu, ale my nevíme, my nemůžeme jakoby ukázat tu původní myšlenku nebo tu původní ideologii a tím pádem se nikdy nemůže domluvit. Jako samozřejmě, že jo. Teď jde o to, kdo je schopen to domyslet do té původní příčiny, že jo, do té původního úmyslu, až do úmyslu dokonce, až by to řekl. No, kdo je schopen domyslet? No. Jsou to ty učitelé? Odkud to jde, že jo? Ano, jsou to ty, a ten úmysl, odkud přichází, protože nejenom příčina, ale ještě důležitější je úmysl, že jo? Jaké je prostě. No, a jsou to ty učitelé, umí to, nebo jenom je zajímá, jenom kolik mají peněz. A to, jaký mají výsledky, to už je prostě jedno. Samozřejmě. Jsou to oni, nebo nejsou? Podle mě tady už prostě těch jako různých zájmů je spousta, ale důležitý je prostě, že kdybychom znali tu ideologii, kdybychom znali ty původní myšlenky, tak tam bychom se shodli, podle mě. No, jo? Samozřejmě, že jo. A na tom je to všechno postavený, celý tento rozpor. Ta Česká televize a veškerý mainstream je na tom je postavený, že prostě vám řeknou jenom ten povrch, jenom něco, jo? Ale ten úmysl, ten vám neřeknou samozřejmě. A o toho jsme tady my, abychom to odhalovali. A proto jsem vám chtěl říct, kdybyste to tam jakoby trošku víc zdůrazňoval, tohle to, že oni vlastně mají za cíl snížit, třeba konkrétně, když se bavíme jenom tady o té oblasti, že ono to je víc, ale abyste to tam, protože to tam zaznělo jenom jednou, jo, že vlastně... Jenomže my to nevíme, my to samozřejmě na to nikdy nemáme důkazy, oni nás okamžitě napadnou, že šíříme blud. Jo? Jenomže to není možný někde mít důkazy, když je to tajný a když to přijde jako jakýsi už, rozumíte, už to není přímo befel. Já jenže to tam včera zaznělo, jako od někoho, tak možná, kdyby aspoň třeba se na to trošku zaměřil, jestli třeba on to od někud nemá jakoby víc podložený, já už nevím přesně, kdo to řekl, jo. Možná někdo, kdo tam volal, jo, že fakt to tam zaznělo, tahle věta, mě to právě překvapilo, že jste to jakoby úplně pominuli a vlastně pak jste se bavili zase furt dál, jo. Ale tohle je základ, že jo, jestliže je takováhle ideologie, tak potom tady můžeme dělat, co chceme, že jo, protože oni vlastně v podstatě to tomu nemůžeme bránit, když proto ani...
všimněte si, že proto já, aspoň já teda a mnozí ostatní říkají, je třeba změnit systém, aby se změnilo tohleto, protože bez změny systému to nemůžete prostě toto změnit. Nejde to, kdybyste se stavili na hlavu. Ten systém si vždycky prostě docílí toho svého. Ano, a jestliže ten úmysl je udělat z nás pitomce, udělat z nás blbečky, ovce, který budou, co dělají ovce, bučet prostě, jak oni potřebují a budou se nechávat jenom ostřihávat a oni z toho budou mít jediný užitek, no tak prostě to tak bude. Dokud nezměníme to myšlení a díky tomu změně toho myšlení se změní ten systém automaticky. Je to úplně jednoduchý, je to, jak jsem říkal na začátku, je to ta myšlenka, kterou, když nejsme schopní prostě si uvědomit, že by to tak mohli proti být. Proti čemu jdeme? Ani to mi nezajímá, proti čemu jdeme. Mě prostě zajímá to, umět si představit, v čem novým bychom mohli žít. Jenom si to představit. Protože ta představa, v okamžiku, když si lidi dokážou to představit, a bude to určitý množství lidí kritický, tak to prostě vznikne. A do té doby to nemůže vzniknout. No. Přece nemůžete něco vyrobit, co ani nevíte, jo, když to řeknu úplně technicky, jasně. Nemůžete vyrobit něco, když nevíte co. Tak to prostě nemůžete vyrobit. A v okamžiku, si představit... To souhlasím. To je to samé, to je furt to samé. Jo, dokud nejsem schopen si to představit, uvědomit si, že to je možný, no tak to prostě nemůže být. A nemá cenu bojovat proti tomu, co je současný. To nemá cenu, když nevím, co vlastně chci. No, rozumíte mi? Já můžu porazit... Zase na druhou stranu nemůžete, jako těžko, jako můžete změnit něco, když ani nevíte, na čem to stojí, jakoby, jo, když budete, chápejte. Měnit jenom jakoby následky, jo, a ne, stejně nezměníte. Omyl, to jste mi špatně pochopil. Jako já nepotřebuju měnit tento systém, nebo lidstvo nepotřebuje měnit, protože tento systém prostě je nereformovatelný. Není možný ho měnit. Je třeba, aby vznikl nový systém. A je úplně jedno, na čem je tento založený. Je to úplně jedno. Maximálně... Já si myslím, že to není jedno. Já si myslím, že jako jedno, jako... To asi těžko se vám podaří jako to změnit, jako když... Já vím, že se to těžko podaří, ale říkám jenom, jak to může fungovat. A v tom je ten náš, jak si to poslání, nebo jak to nazvat, aby lidé si uvědomili, že je třeba oprostit se od současného myšlení. Mě tady pořád někdo volá, vydržte ještě chviličku. Oprostit... Já jsem, mě spíš šlo tam jako o tu předější debatu. Já naprosto rozumím. Takže děkuju za prostor a mějte se zatím. No. Taky, děkuju moc za zavolání. Tak já vymohnu toho druhého posluchače. Tak jo, takže beru, díky, naschledanou a hezký večer. Už je tady někdo jiný. Zdravím. To pak to je? Ano. No Lenka, já jsem se vás teď pustila, slyším, že se bavíte zase o školství. No. Já jsem chtěla něco říct. Tak povídejte, ale my jsme se hlavně bavili o tom, paní Lenko, jestli jste to jako poslouchala, o tom, že se musí jít do hloubky, nikoliv po povrchu, jak to včera sklouzlo. Včera se to sklouzlo prostě do praxprostýho, prostě, jak bych to řekl, vyčítání všeho možného, ale to jsou všechno povrchové jevy. My jsme dneska... Pardon, to jde do vysílání, pane Hlávko, teďkon. Ano, teď jdeme do vysílání. Aha, tak já myslím, že ještě ne. Dobře, v pořádku, nic se neděje. Poslouchejte, paní Lenko. Tady jsme se taky bavili o tom, že tam padlo včera něco o tom, já nevím, kdo to řekl. Já už taky nevím, kdo. Počkejte, já se vás jdu stišit, jo. Moment, já jsem myslela, že se nejde do vysílání. Ono jo. Tady řve. Ale ono to ani není slyšet, ku podivu, to je divný. Tak... Omlouvám, no. Ne, v pořádku. Něco tam padlo o tom včera, že... Teď nevím, která organizace, OSN, nebo já nevím, to je úplně jedno. Evropská unie, k tomu jsem chtěla něco říct. Že má snahu, úmysl, jak si snížit tu úroveň toho, ty inteligence těch lidí,
a jaký je důvod, to asi víme. Ale no. k tomu bychom se měli dostat. Kde jsou zdroje tady toho? Kde to vzniklo? Je to pravda vůbec, nebo to je nějaký výmysl někoho zase? Nebo víte o tom něco, paní Lenko? No takhle, já vím, se vám to nebude líbit, pane Hlávko, co teďko řeknu. Jo. Ale bude. A já už jsem vám to říkala kdysi dávno, že vy se bavíte o těch projevech všeho finančního systému. Ne. A že, no a tak třeba lidi, co tam volají, že jo. Ano. A já jsem vám říkala, že vy musíte jít po těch příčinách, jo. A konečně teda jsem ráda, že tam zavolal ten pán a řekl tohleto, že se... Paní Lenko, já to musím přerušit. Já tu 5 let nedělám nic jiného, než se snažím jít vždycky k příčinám. Vždycky. Ano. A dokonce po konzultaci, nebo to, co jsem se bavili s Jardou Chvátalem třeba, tak on mi vysvětlil úplně mimo, že ta příčina není ještě to prvotní. Prvotní je úmysl, čili myšlenka. To je prvotní. Úmysl. Pak vznikne příčina, no a pak až je následek. Takže bavme se o úmyslech. No, úmyslech. Tak já bych to řekla asi takhle. Úmysl tady jistých sil na zemi a ono i v těch duchovních sférách, ale to vy nerad slyšíte. Tak když zůstaneme tady na zemi, je tedy vytvořit nový světový řád. Ale to na tom není nic špatného, paní Lenko. Já vás zase musím do toho skočit, promiňte. Ne. Ale vy mi řeknete duchovních sil. Ale duchovní síly nejsou náboženství, nebo ano? Duchovní síly jsou duchovní síly a náboženství. Čili ne náboženství. No tak právě. Takže když se budete bavit o duchovních silách, tak to s váma souhlasím. Ale nechci slyšet, protože to okamžitě všichni říkají, jo, zase to duchovno, vy jste zase tam ty pobožný blázní, který to náboženství no, a podobně. Tak to ne. Nerozuměj, tak, no. Protože to se musí také vzít v úvahu. Já jenom takhle, vytvořit nový světový řád je v dokumentech OSN už někdy, já nevím, z roku 10 let zpátky. Jo, kdy zase, oni už tam zase, mluvili paní o tom, Lenko, že chtějí pardon. Vytvořit nový světový řád. Pardon, a paní Lenko, paní Lenko, no, pardon ještě. V souvislosti ještě. S tímhle jsou tažený samozřejmě i další věci. Například tedy zhloupnutí lidí. Jo, takže jestliže se mluví před nějakých dokumentech před už 10 let, že já jsem to někde to mám v počítači, v jakém roce to bylo, o vysvětlení nevysvětlivého řádu, tak samozřejmě potažmo rozvedeno dále agenda 21, agenda 2030, tak tam je to vlastně rozpracovaný, že i v souvislosti, aby oni mohli vytvořit ten nový světový řád, tak oni musí, že udělat nějaký kroky, oni musí rozbít, co tady je a lidi zblknout. Ještě, to znamená, paní Lenko, než se rozjedete, než to úplně, tady už je to zase špatně postavený, abych to řekl. To, co říkáte, je špatně postavený, protože ten nový světový řád, na to se můžeme kouknout zase z dvou úhlů pohledu, naprosto diametrálně odlišný. I když jde o stejnou věc, tak se na to můžeme kouknout. Novýmu světovému řádu nezabráníte. Prostě to je daný pokrokem, technikou, vším. Prostě nezabráníte. Je to dokonce to je nutný, aby vznikl nový světový řád. Ale co je velmi důležitý si uvědomit, ten nový světový řád nesmí být řízen těmi, co jsou teď u moci. Protože pak to bude vyloženě v náš neprospěch a v jejich šílený prospěch. Zotročí nás. Pak se budou dít všechny ty věci, o kterých mluvíte. V okamžiku, když bychom to převzali my a využili ty možnosti, ty techniky, ale pro svůj prospěch lidstva celého a nikoliv jenom té malé skupiny, pak to naopak všem velmi pomůže a odstřihne to od moci ty, který to teď drží. A je to myslíme síly lidstva. Lidstva jako takové. Dobře. Ano, nikoli v těch pár jednotlivců. A to se nikdy nestane.
Ale nestane se to proto, protože si to neuvědomujeme. My nemáme ty informace, my nemáme tu podporu jak to, těch duchovních ne? sil, za pomocí kterých oni ten nový světový řád vytvářejí. To není pravda. Paní Lenko. Pane Hlavko, nechte mě prosím ale, vás něco říct, jo. To není pravda to, ale co říkáte. To vy prostě pouštíte to taky opoziční názory i to vysílání, nebo jenom ty vaše? Ale teď nejde to, jestli to opoziční nebo ne, ale vy prostě to negujete. No já mám třeba to, opoziční, já jsem se vykl momentálně k vám v opozici. Ale nejste v opozici. Paní Lenko, vy nejste v opozici. Vy jenom prostě nemám nejste... Ne, vy nemáte jiný názor. Vy máte správný názor, ale máte jich málo těch názorů. Prostě na to koukáte pořád jenom z jednoho názoru, z jednoho pohledu. Já vám říkám, že to tak není, jak říkáte, že nás nepustí. To nezáleží na nich, jestli my to dokážeme nebo ne. To záleží na nás. Rozumíte? A vy říkáš, oni to nedopustí. Ne, oni nemají moc to nedopustit. To máme my. My tomu podléháme. My to moc máme, ale bohužel to tak prostě my nevyužijeme. Ale to není pravda, že to nevyužijeme. Záleží na tom, jak jsem teďko říkal, jde o úmysl a jde o to si to umět představit, že to tak bude. V okamžiku, když se to představíme určitý množství lidí, tak se to stane. A to právě nikdy neseženete, pane Hlavko. Ale nejde o toto sehnat. Jako prostě já nikoho nenutím do toho. Já jenom říkám, jak to je možné. Ať si každý uvažuje, jak chce. Teoreticky to možné je, ale prakticky to možné není. Ale to není pravda, paní Lenko. Neříkejte to, že to není možné. Je to možné. No, dobře, i prakticky je to možné. Je to možný, ale tak. Můžu teda něco říct. Tak to připusťte, že to možný je a teď mluvte. Jo. Takže, no teď jsem už úplně zblbla, zapomněla jsem, co jsem chtěla říct. Takže ten nový světový řád, který je spojený i právě s tímhletím zblbnutím lidí, rozbití prostě všeho, co tady je. Oni chtějí udělat ten chaos, to jste už slyšel. Paní Lenko, já jsem vám říkal před chvilkou něco jiného, vy to vůbec neberete v úvahu. Já jsem říkal, v této variantě vývoje, kterou nemusíme takhle vůbec připustit, když nebudeme chtít. Které nemusí dojít, tak už tak, je to dobře? Tak, teď je to pořád. No? Tak. Tak dobře. No a jestli třeba někdy posloucháte pana Doležala, tak on vám třeba z mých úst vám to připadá naivní nebo prostě úplně praštěný. Ale když on vám říká, a nejenom on, že těm světovým špičkám, že oni provozují okultismus. Mm-hmm. Oni prostě využívají tyhle ty negativní síly. Paní Lenko, pomáhají. Já zase do toho vstoupím. Pane Hlavko, prosím vás. Já vám vemu jako vítr z prachem. Vy jako křesťanka byste měla vědět, vy byste měla vědět. Nemůžu to říct. Nemůžete, protože já vám to hned vysvětlím. Já vím, co chcete říct. A ví to i lidé. Víte, co je největší síla na světě, která všechno dokáže porazit? I ten okultismus. No, vidíte to. Tak proč říkáte, že nám to nedokážou? Že nás porazí? To není pravda. Používejme tu lásku. No. A nebojujme, nebojujme, používajme ty lásku. Já tady slyším, teda vidím samou cítím okolo zlobu mezi lidma ve společnosti. No protože to nepoužívají, protože to neví, protože se nechávají strávat k tomu boji. Ale, no, pane Hlavko, ono je to složitější, ale můžu to doříct, no, prosím vás. Tak povídejte teď. Ale prosím, nezačínejte na, jak bych to řekl, na špatných předpokladech. Ano, vy vždycky hodíte nějaký předpoklad špatný a pak se snažíte ho obájit. Ale to prostě nemá smysl. Ale to je všechno nalajovaný dopředu. Tak se podívejte na ty předpovědi, nebo jak se to říká, na ty věštby, nebo tak to prostě jde úplně podle toho. Jde, protože to tak necháváme. A v okamžiku, kdybychom si to uvědomili, tak to tak nepůjde prostě. Pane Hlavko, to je to jako, když vám někdo nebo někomu řekne, já nevím, vy máte třeba zlomenou nohu, obojete jí vzpavře rok, jo, a vám se to nelíbí, a jakoby si to můžete stokrát uvědomit, že aby ta noha srostla, aby byla zdravá, abyste mohl běhat, ale prostě to tak bude, že to bude srůstat rok, jo, ono jako uvědomit si, no, tak to je hezký uvědomit, ale kolik lidí si to uvědomí. Ale prosím vás, já jsem vám chtěla říct, že tyhle ty mocnosti
kteří vytvářejí nový světový řád a nastolují tu světovládu, mají za zadkem ty duchovní síly. Láska je mocnější. No to ano. Taky vidět. Bůh je láska, že on je nakonec přemůže, pane Hlávko. No, tak vidíte. Jo, s váma naprosto souhlasím. Ne, nebude to Bůh, budeme to my, jestli je přemůžeme. A to díky tomu poznání novýmu. Nebude to Bůh. Dobře, nespolíhejte na Boha, to je a právě prosím. Dobře, a v Biblii je i napsáno, že ten pán se taky správně ptal, kdo za tím stojí. Ano. A tam má odpověď, že my nestojíme proti tělu a krvi, ale proti zlým duchovním silám. V pořádku, používejme lásku. Lidi, tyhle ty zlý duchovní síly, oni jsou neskutečně mocní a neskutečně inteligentní. Láska je mocnější. A my jako lidi je prostě nepřemůžeme. A vy si to můžete, pane Hlávko, stokrát a milionkrát uvědomovat. Paní Lenko, zase. Počkejte, já vám to musím prostě k tomu říct, protože vy jste zase použila nesprávný předpoklad. Nemůžete to říct, až to já dořeknu. A teď použijete nesprávný předpoklad. Rozumíte tomu? Sama říkáte, že láska je mocnější a přitom řeknete, že ty síly jsou neskutečně mocné. Tak jak to teda je? Tak proč my nemůžeme používat jejich prostředky? Protože jejich prostředky mají v rukou oni. Protože Bůh je mocnější než ty zlý síly, než ty okultní zlý síly. Bůh je vlastně nejmocnější bytost v celém vesmíru. No ale proč říkáte Bůh? Proč neřekne, že to je ta láska, že jsme to my? Proč to zase svádíte na Boha? Protože vy řeknete, že Bůh je láska, že jsme to my. Ne, to jste říkala vy. Vydáváte rovnítko mezi Boha a mezi lidi, což je špatně. Nebavme se o takových detailech, prostě. Je naprosto, no to je je naprosto jasný, to že vy říkáte, že oni mají... Ke kořenům, tak to je zásadní. To není zásadní, to je zásadní omyl, tohleto. Ano. Z toho, co vím já, tak je to zásadní. A já ještě tomu pánovi, jo, který se opravdu dobře ptal, tak on říkal jako samozřejmě zhloupnutí lidí, agenda 2021-2030, materiály OSN, z toho to všechno vychází. Jo. A jak oni zhloupou lidi? Tím, že tady, pokud by tady bylo třeba to fungující školství, tak ho rozbít. Já v tom bordel, což se jim prostě povedlo. A proč ty jako učitelé to... Jsou ty učitelé tak hloupí? No protože já reaguju na to. Jsou ty učitelé tak hloupí, že to nepochopí, nebo jim jde o ty peníze? A jim to jedno, jak to vypadne. Tak. Oni dostanou prostě nějaký příkaz, že mají udělat tadyhle novou koncepci školy. Každá škola je to tam matla sama, jo. A tak ten ředitel prostě nepřemýšlí, kde udělá to, kolik učitelů a kolik ředitelů třeba ví, že existuje nějaká agenda 2030. Kolik jich to ví? Já vím, že to neví, ale to je jejich problém, že to neví. To je jejich problém. Tak jak můžou potom chtít ty peníze, když neví takový základní věci? To já jsem tam včera taky říkal, že mě to vadí prostě, že jejich produkt, to znamená vědomí lidí, vědomí těch žáků, je naprosto tristní. Jak za to můžou chtít víc peněz? A byl jsem za to... Jenomže dobře, tak vemte, že třeba některý učitelé vědí, co to je agenda 2030, a přesto v té škole jsou a ty no, se to učí. A to je ten problém. No, některý učitelé to neví. Některý učitelé to třeba ví a řeknou, že to je blbost. A někdy řeknou, že to nezajímá. No právě, no ty o tom se bavíme. Oni jsou nucený, aby plnili příkazy, které přijdou udělat novou takhle koncepci v škole, výukovou, no tak oni udělají. Jo, a oni prostě jim řeknou, že když se podívejte, co s tím udělali. To víme, oni zrušili jednotné osnovy. Oni zrušili jednotné učebnice ve školách. Oni zrušili jednotné požadavky pro ty děti, které maturujou. Jo. Proč tenkrát učitelé neprotestovali? Proč nestávkovali, když to udělali? Proč nestávkovali? No, proč? No protože to udělali ještě v 90. letech. No, a proč oni byli nestávkovali? Třeba vykolení, ještě tady nikdy nikdo nestávkoval. No a třeba se jim to i líbilo, já nevím, proč nestávkovali. No, tak ale vidíte. Já už jsem třeba tenkrát nadávala, že prostě tohle to bude katastrofa. Stačí jenom, aby se dítě přestěhovalo z města do města. Jo.
a on prostě bude mít nový... Samozřejmě, průšvih, průšvih, víme. Angličtinu, najednou prostě přijde, kde bude škole, kde je jenom němčina, jo. No, to je tohleto a povedlo se jim to rozbít, udělat chaos a bordel. Kdo za to může? Kdo za to může? Proč ty učitelé, když jsou tak chytrý a chtí teda za to takový peníze, za to, že jsou tak chytrý a že dělají tak těžkou práci, tak proč to připustili? Připustili? Pane Hlavko, to máte těžký. Ne, ono, to nemám jako, těžký. Třeba se to i některým líbí, jo. Tak vidíte. Ale oni, a spousta lidí vám řekne, že to je blbost, že to, to není pravda. No tak vidíte. Ale to máte jako třeba, já nevím, prodavačky v Tesku, přijde příkaz, že přestaví regály. No můžou oni začít třeba stávkovat, že ty regály přestavovat nebudou, protože je to úplně prostě... Nebude-li jako se mi to líbit, jsem-li svobodný člověk, používám-li svobodné věci a nejsem-li jaksi zavázán, nebo jak bych to řekl, ďáblu tomu systému, nemám-li půjčky, řeknu, tak já to dělat tady prostě nebudu. Nebudu. No to vidíte, ale to je základ. Ale třeba otec, který živí rodinu, si tohle to dovolit nemůže. No, ten je rád, že má nějaké místo a Víte, ale to je ten průšvih toto. Jo, protože tu rodinu uživí i jinde. Při nejhorším sám, pokud je trošičku schopnej, pokud není úplná ovce. Tím, že každý není tak obětavý pro to veřejný blaho. Jako, já vám něco řeknu. No ale v tom případě víme už, kde je problém. Nesvádějme to nic jiného. Je to v lidech teda. Je to v lidech, kteří si nejsou schopní uvědomit, že by to šlo jinak. Buď jim to vyhovuje, nebo to musí dělat. V obojí je špatně. Dělat to nemusí. No, plno lidem to třeba i vyhovuje. Plno lidem to vyhovuje třeba i, já nevím, že platí a nemalý vody, nebo že si neplatí nemocenskou, dejme tomu. Jo, tak... protože ta je dobrovolná. No, plno lidem to vyhovuje, zůstane jim o pár korun víc. Ovšem až do okamžiku, než mají třeba nějaký úraz no, a jsou nemocní, že jo? No jistě, no jo? Tak to, u toho pořád takže jsme to, u toho. Co by to řešili? No, co by to řešili, že jo? Přesně, pořád jsme u toho. Kdo za to teda může, kdo s tím může něco udělat? No můžou to být pouze tito lidé, kteří si to uvědomí, že může existovat jiný systém, dokud si to nebudou schopní, jak si v té hlavě vymyslet, uvědomit, připustit, že by něco takového mohlo být, no tak se s tím prostě nenechá nic dělat. Berte to tak, hotovo, šmitec. Je to s tím něco udělat. Ono mu to plno lidí mu to má za zdy, že to říká, že je jako nějaký, že nám to tady kazí, tu cestu, jak si to tady můžeme udělat nádherný, jako ještě spravedlivý a něco všechno. Ale pan VK to říká dobře, jak to skutečně je, že on říká, že ta globalizace, že to je objektivní proces. Ano. A my to můžeme jenom korigovat, trochu doleva, trochu doprava. Ne. Ale prostě ten směr je danej. No. Ten směr je danej. Já proto se vám říkal, paní Lenko, teď já se vám říkal, ten směr k tomu novému světovému řádu je danej a ten tam prostě půjde. Ten tam prostě se do toho nového světového řádu dostaneme, ať tak nebo tak, to je daný pokrokem, to je daný technikou, to je daný myšlením, to je daný vším. Jde o to, kdo vlastně na tom novém světovém řádu bude profitovat. Pro koho vlastně bude. O to tu jde. Když se vám to, pane Hlavko, říkala, bude profitovat, podívejte se, jak oni mají představu, jak nový světový řád bude vypadat. Jo, že to bude prostě totalita, že bude drahota, blablabla, nevím co, že lidi prostě zblblí, zotročený. No a tak pro toho nechtí. Protože tenhle ten světový řád tvoří právě tyhle ty světový elity za pomocí okultismu těch duchovních sil, proti kterým my nemáme. Paní Lenko, pořád dokola. Nikam to nevede, nikam to nevede, tato diskuze. Ne. Se vám to nebude líbit, co řeknu. Ne, naopak, já jsem spokojený. Já vím, co říkáte, já vím, mě to nevadí, co to říkáte, mě jenom vadí, že stavíte na špatných předpokladech. Ano, protože ten předpoklad není to, že to tak musí dopadnout, že oni jsou hrozně silní. Zároveň říkáte, že láska je mnohem silnější a přitom říkáte, že to tak dopadne. No tak proč tu lásku nepoužijeme? Ale nejprve musí být vytvořený ten nový světový řád. Ne. Musí. Ne, ten nový světový řád, jak bude vytvořený v jejich režii,
jak bude vytvořené, ale mě nezajímají žádný proroctví, rozumíte tomu? Jak bude vytvořené, jak bude vytvořený v jejich režii ten nový světový řád, nemáme šanci. V tu chvilku to uchopí už 100%. Já vám něco řeknu. Jde o to, že až ten světový řád bude vytvořen. Sám jsi si položil otázku, že ty učitelé proti tomu nic neudělali, i když plno do nich si jako vědělo, že to bude prostě, že to bude do prčic, jo. A teďko taky, plno lidí taky ví, si uvědomuje, že to jde do prčic, jo. Ale dopadnou jako ty učitelé, prostě nakonec budou dovlečený tam, kam by dovlečený mají. A já to budu už radši končit, kdyby mě lidi sežerou. A vás taky, pane Hlásko. Tak se mějte hezky a teď jdu poslouchat, jak tam budou lidi volat a budou mi nedávat. To už volají, no, nebudou dávat obou dvou, nebojte se i mě. Tak to si jznem oba. Tak jo. Naschle. Tak jo, naschle. Tak, já hned beru dalšího, nebo je to interakce, takže prosím, jste ve vysílání. No, Václav, spolu. Václav, ano, Václave, prosím. Děkuji. Doopravdy jste předved naprosto perfektního moderátora Moravce. Nepustíte nikoho ke slovu. Víte, je to pravda. Víte, prosím, Václave, pane Václave, vydržte chviličku. Nemáte pravdu. V okamžiku, když budete mít... Ale nikdo nemá pravdu. Pravda je relativní. Když budete mít... Jasně, samozřejmě. Víte, to je pravda. To je pravda. Pravda je relativní. Máte pravdu. A je subjektivní, nikoliv objektivní. Ano, to všechno víme. Nicméně musím to říct tímto způsobem, abyste mi vůbec a ostatní vůbec rozuměli. Ano, já bych to jinak tak neřekl. Já vám říkám, že důležitý pro mě je, jestli někdo vytvoří mylný předpoklad a snaží se ho rozvést, tak mu do toho stoupím. Jestliže někdo veme předpoklad a rozvede ho a je v pořádku ten předpoklad, tak pak ho nechám. Rozumíte? Pane, to je všechno, Hlásko, to je jediný ten rozdíl. Vy nikoho nenecháte domluvit a nikoho nenecháte. Ta paní na mylném pravdu, předpokladu že prostě nenechám. Že prostě učitelé, kteří naprosto se nechtějí s tím smířit, jsou vyloučení. Samozřejmě. Já bych šel sám, já bych se nenechal. Jako osoba, která řídí rádio svoje rádio, máte na to právo, tak máte právo na názory. Ale Václav, zase špatně. Ty názory jsou prostě vaše. Ty jsou jenom vaše. Ne, už jak dlouho vás poslouchám, tak hodně dlouho nejsou to názory lidí okolo. Mimo pana Lufta a podobně. To jsou takový ty exempláře, který sem tam někam přeběhnou, sem tam je skritizujou, sem tam jsou někde jinde. Jsem tam pan včerejší ten, který mi vytknul, že já jsem si dovolil skritizovat to, jak dneska se dějou věci v parlamentu, ale předtím vlastně já jsem řekl jedno. Tenkrát ten parlament, bylo to stejné, byli závislí na nějaký vidíte, na a já souhlasím s váma něčem, v tom. Já souhlasím facto, s váma. Přesto jsem facto, o to nechal domluvit. Facto, souhlasím s váma. De facto je pravda, že tenkrát tam byli normální lidi, souhlasím. Byli tam za normálních podmínek a za normálních platů, kdy zasedali. Souhlasím. Dneska jsou tam... Prostě neustále. Konstatujete, to, co je. Ale od studijních dob až po důchodový věk a neustále nám vnucují něco. A je to prostě hnus. Je to hnus. Václave, všichni to ví, vy to víte. Proč to říkáte? A za velký peníze, který my platíme. No tenkrát jistě. To tak nebylo. A jestli někdo, který je mladší než já, se stěžuje. Já jsem byl postižený komunismem víc, než ten kreten, který tam... Já taky. Nějak to mě vlastně dehonestovali, mě a moji rodinu za nic, protože já jsem nic neudělal, moje rodina taky nic, ale protože já jsem chtěl změnit zaměstnání, bohužel se to nelíbilo některým lidem, tak mi řekl, tak
a bylo to na státní, na úroveň krajského zastupitelství, ale u Řížnickou, tak mi dali do posudku, že já a celá rodina je antisocialisticky založená. De facto, poprvně, kdy mě někdo kle toho zbavil, byl nějaký pan Mezio. Tak, už toho necháme. Václave, moment. Už mluvíte hodně dlouho, mluvíte věci, které jsou všem jasné. Jo, to je v pořádku, jako to je každému jasné, to, co říkáte. Ale tady jde o to, udělat to, jak to udělat, aby se právě toto změnilo. Proč mluvit pořád o tom, co je špatně? Proč mluvit a kritizovat to? Kdy to nemá cenu, pojďme to udělat, vykašleme se na to, ať to tak je, a pojďme jinam. Pojďme do toho nového systému, aspoň zatím v tom myšlení. Jakmile nás tam bude dost, tak se to zhmotní. Mimochodem... Tam chodili mnozí lidi, kteří si mysleli, že půjdou někam jinam a odešli na západ a takovýhle. Ale ne, to není to, co... Takhle já to nemyslím. Ježíš Maria, mluvím o novém systému, já nemluvím ani o socialismu, ani o kapitalismu. Nový systém, ano, třeba Zeitgeist nebo něco takového. Vy řeknete, to je utopie, to je blbost. Nový systém, těch bylo spousta. No tak vidíte. Všechny se steritizovali. A nakonec... Ne, vždycky... To? Prostě, ještě jednou. Pokud někdo není schopný uvažovat v tom novém systému, v tom novém prostředí, nemá smysl, aby kritizoval ten starý. Toto si uvědomte. Kašlete na to, nekritizujte to, co nemůžete změnit, snažte se vytvořit to, kam by mohli určitý lidi, kteří jsou schopni tak přemýšlet, kam by mohli přejít. Zkuste takto uvažovat. A budete úplně osvobozen a přestanou vám už takové ty kritické záležitosti. A zvykněte si svobodné rádio. Díky, hezký večer na sklep. Tak jo, Václave. Ono tady totiž už někteří lidi taky volají, že ne, že nenechávám lidi mluvit, ale že nechávám moc dlouho mluvit. Že samá negace a nic optimistického, ta osoba je sfananizovaná. To bylo myšleno na to paní Lenku. No, ne, že by byla sfanatizovaná, to ne, ale prostě je to všechno o tom, o čem jsem teď celou dobu mluvil. Prostě nemá smysl kritizovat a ničit něco, když nemáme nic. To jako kdybyste si zbourali barák pod nohama, protože se vám nelíbí a neměli jste kam jít. Takže nejdřív je třeba postavit něco nového a pak to starý případně zbourat, anebo to opustit. Nechme to těm, kdo do toho tak chce mít, ale pojďme do toho novýho. Tak a volá opět Čestmír. Čestmíre, prosím. No, vysílání. Ale Pavlíku, ty máš pravdu, jo, je to všechno správně. Nemám pravdu, takže to je relativní. Ale máš, prosím tě. A třeba k té paní Lence, proč nám furt vnucujou Bibli? Rozumíš mi? Ale ona o Bibli neřekla ani slovo, já si ji musím zastat. Já ti rozumím, ale i to duševno a další. Protože podívej se, proč ničili dříve knihy? Protože chtěli jenom, aby byla vidět. Čestmíre, to už je taková tvá domněnka. Paní Lenka se toho striktně zdržela. Ano, chtěla, neřekla. Takže no, to, že někdo něco tam, chce, jak to je dobře. Ale tam zarazil. No. Tak si měl pravdu. Všude, jak jsi zarážel, máš pravdu, protože takhle to má být normálně. Jo? Furt je to ta myšlenka a tak dále. Já nevím, oni to nechápou, no. Já to chápu. No, takže prostě já jsem s tebou, tak je, když aby někdo, si měl taky nějaký kladný věci. Když jo? Někdo, já to teď, no. O to nejde, jestli jsi se mnou nebo ne, jako jo. Jde ne, o to, tak dobře, tak jsem takový, jako ty. Jde o to, aby prostě, když někdo si nastíní mylný předpoklad, ano, předpoklad, no, počítá, který je špatně a teď ho rozvíjí na tom mylným základě něco, tak to nemá cenu, aby dál pokračoval v tom. To je třeba zastavit a říct, tak jestliže to máte takhle, tak to tady nechceme slyšet, to, co je špatně a že to nepůjde a že to není možný. Jako, tak udělejte si jiný předpoklad, který bude kladnej,
kde to je možné, a pak se rozvíjejte. Já nevím, no, proč se pořád říká, že to nepůjde. O nemožným, proč to mluví? No? To je ten mylný předpoklad, jo, že to nepůjde, že ty síly okultní a ty jejich jsou silný. No jsou silný, ale sami křesťaní a všichni říkají, láska je mnohem silnější. Je to jediný. A nepoužívá tak, se to. A nepoužije to. No tak... Nepůjde to. Já si taky půjde. Myslím, že to půjde. Když si to tak prostě řekneme, když to mnoho lidí to pochopí, půjde to do toho pole morfogenetického, jo, jestli někdo si myslí, že jasný. Existuje nebo neexistuje. A ty, co to nepochopili, věc, no, tak to jsou ty, co vlastně tomu, rozumíš, vědou si v těch svých slepých, ale je to pro ně nemožný. No. Tak ať se o to ten nás starají. Ani o tom nemluvěj a je to hotový. No. No právě, no. To je tady Václav teďko taky před chvilkou, no prostě nejde všechna kritika, všechna čest Václave, dobře, ale prostě to nemá smysl. A říkat, vy nás nepustíte ke slovu, no tak proč bych měl pouštět ke slovu někoho, kdo neustále vlastně mluví, říká, že to nepůjde. No, tak to jako, nebo Radio Svobodný vysvětš je to o toho, aby ukázalo, že to jde. Jo, a to, že někdy něco kritizuje nebo něco říká, tak to je jenom proto, aby tím lidem jaksi v nich probudilo takové to myšlení. I když já si myslím, že to je zbytečné. Jo? Ale mnozí lidé to ještě nepochopili, že probudit myšlení, Česmíre, probudit myšlení někoho, aby začal o tom uvažovat, není opravdu asi je kontraproduktivní, když mu začnou vysvětlovat, co je všechno špatně, aby ho to probudilo k myšlení. Ono takového člověka, totiž který není schopen tohoto myšlení nového, to probudí ještě k větší nenávisti vůči těm ostatním, protože si řekne, to jsou zloději, ty kradou, je třeba proti ním bojovat. To je špatně. Ano, já nevím, jak už to říct, ale to nejde probudit myšlení, nejde probudit tím, že budu poukazovat na svinstva tohoto systému. Tím probudím jenom ještě větší nenávist a boj. Špatně. Dobrý, Pavle, poslouchej, jak to, že dostanou teda ředitelé příkazy? Co to je teda za ředitelé škol, který dostanou takovýhle příkazy, aby, ne, jo, a tak dále. Já jsem tam měl skutečně pravdu, že paní, já nevím, jak to vrátit, rozumíš mi, měli bychom taky zapřemýšlet, jak jsem to tam říkal o té paní, co tam je tomu učňáku, tam dělá angličtinu, co s těma dětma teda, když nevěděli přímku čtverec. A tam jim to, a ty učitelé to teda neučili, protože tam byl takový ředitel, který dostal příkaz od zhora a ten zase ten příkaz od zhora dostali z OSN, jo? No. To už je chyba toho systému, ale nemá smysl to řešit, protože toto se nechá odstranit jenom tehdy, jestliže opustíme tento prožraný, prorezlej systém a vytvoříme si novej, kde už takovéto příkazy odněkať chodit nebudou, protože víme dobře, že to je špatně. Jo, takže jako nemůžeme tomu zabránit, zvlášť když nás má systém podchycený půjčkama a všem těmito nesmyslema. Každý řekne, no co můžu dělat? Já jsem byl nedávno na úřadě, taky jsem tam vysvětlil, jak to můžete dělat takovýhle svinstva? A ona řekne, no a co mám dělat? Já mám tále dceru na studiích, no co mám dělat? Já říkám, no vykašlat se na to, když se vám to nelíbí. Sama říkáte, že se vám to nelíbí, no ale já nemůžu nic jiného dělat. Jo? No, a to je průser, pokud někdo takto uvažuje, no tak mu to patří, prostě tak mu to patří, hotovo, ať žije v tady tom systému. Já takhle neuvažuju, nechci žít v tomto systému a jsem schopný si vymyslet novej. Tak, to je všechno. Jenomže nemůžu sám žít někde jinde, jo? Je třeba, aby bylo mnoho víc lidí, který ten nový prostředí vytvoří. Já tu mám další telefon, Česmíre. Počkej, ještě, já jenom chvilinku. Podívej, kdybychom tu měli v práci, jo? Že by nám tam řekli, dělíte zmetky, jo? Samozřejmě.
Ano, ale i když my jsme to na šachtě měli, jo, tam byly bylo to PPO, to znamená pravidelná preventivní oprava, kde nám nařídí, udělejte tohle, my jsme to udělali a pak jsme tam celý 14 dní zase do dalšího PPO odstraňovali chyby. Tak co myslíš, že jsme udělali? Neudělali jsme to PPO, udělali jsme to jako, že to bylo a ty stroje pak jeli furt a nemuseli jsme dělat opravy. Takže to bylo lepší. A to taky tady ty brdci nevěděli. No, jo? Tak, hele, já mám další telefon. Tak, dobrý, čau, čau. Ahoj, ahoj. Tak, já nevím, jestli to není zase paní Lenka, jste to nebo ne? Dobrý den, tady není. Ještě jednou posluchač Franta. Franta, hezký večer ještě jednou. Pane Hlavka, prosím vás, já si vás velice moc vážím, hodně vás poslouchám, vaše rádio. Ale mám tady jenom takový maličký zamyšlení, jestli byste to potom mohl nějak okomentovat, nebo zkusil se nad tím zamyslet. Vy tady říkáte, že když někdo začne se špatným předpokladem, jak to přesně říká, předpokladem, takže ho jakoby ani nenecháte mluvit dál. Jo. A mě teďka napadla taková jedna věc. Vy jste před chvilkou říkal, že pravda je relativní, že vlastně všechno záleží na úhlu pohledu. Zkusil jste se někdy zamyslet, že třeba tenhle váš předpoklad nemusí být pravdivý a tím pádem vlastně všechno, co potom říkáte, může být trošku jinak? Vycházím z porovnání. Samozřejmě tohle to je taky velmi relativní, to, co říkáte. Ano, samozřejmě jsem o tom uvažoval. Jenomže ke všem poznatkům, ke kterým jsem došel, vychází z mých dřívejších zkušeností, nejenom z mých, ale i to, jak já sleduju lidi, jak uvažují, jak přemýšlí, co dělají a tak dále, jo? Jestli nejsou pokrycí a jestli něco neříkají, něco to. A to samé tady. Jestliže já už vím, že jsem si tím prošel, tím, kdo někdo nastíní ten předpoklad, já už jsem si tím prošel. Já už vím, že to bylo špatně. Ano? Prošel jsem si tím. V tu chvilku já to beru jako poznatek, kterým už jsem si prošel a vím, a už předem vím, co ty lidi, jak kam budou pokračovat, jak to. Já vím, že ostatní posluchači to neví a že řeknou, tak to nechte, my to taky chceme slyšet. Jenomže tam už se potom rozvíjí naprosto destruktivní jaksi návaznost na to a už tam vzniká právě to, nejde to, nepůjde to, oni jsou moc silní, to nemá cenu, jo, a tak dál. A to je špatně, rozumíte? No, to nemůže být dobře toto, jo, když vy říkáte, rozumím. Jestli náhodou nemají pravdu oni, to nemůže být dobře prostě. Jestliže cílíme tam, kam cílíme. Tak, prosím. Dobře, jestli ještě můžu říct teda jednu věc, já vám rozumím, ještě vy říkáte občas takhle, že vlastně jste kdysi taky přemýšlel nějak, jo, že jste prostě viděl některé věci, nějakým způsobem srovnáváte to s tím, jak to vidí vlastně teďka některý lidi, jo? Že jste to viděl dřív taky tak, jo? A pak, že jste se jakoby probudil a pochopil jste něco a vlastně jste se jakoby dostal dál, tím pádem jste schopnej pochopit teďka ty lidi, který přemýšlí jako vy tenkrát. Ano. A co když se vám stane za nějakou dobu, že třeba se probudíte ještě zase dál, jo? Že vlastně zjistíte, že i to, co říkáte teďka, že vlastně bylo jinak, to znamená, že i vaše některé předpoklady, které teďka berete, jako že už jsou vaše poznatky, že už jako jsou stoprocentní, takže najednou zjistíte, že i to bylo jinak, jo? Že zase ještě existuje další level. Já taky nikdy nevylučuju to, že jsem na konci ve svém poznání, to nikdy není možné. Jenom si myslím na základě toho, že jsem si tím už prošel a že teď, když vidím úplně stejné situace u druhých a já vím, že to bylo špatně, tak z toho vycházím. Setkal jsem se i s lidma, a konkrétně můžu říct třeba Petr Taubinger z Zeitgeistu, který je podle mě v tomhle uvažování mnohem a mnohem dál a já se od něj hrozně moc učím. Rozumíte tomu? Tady je jasný důkaz, že to moje přemýšlení, ty mý poznatky zdaleka nejsou ukončený. Ale jsem schopný rozlišit ty, který už tu byli. Vy už mi jako říkáte, že jinými slovy, že už některé poznatky ukončený jsou teda, jo? Jakože... Že ukončený jsou, že jsem v nějakém stádiu, jako každý člověk, v nějakém stádiu, jo, a že si uvědomuju, že už jsem si něčím prošel, nějakým ten stádiem, který se většina lidí momentálně nachází teď. Já už jsem si ten prošel, ale taky vím, tomu rozumím. Taky vím, že třeba ten Petr Taubinger nebo ještě mnoho jiných, ale to mi konkrétně napad, je už zase mnohem dál než já.
Rozumíte? To vím taky. Takže já nemůžu se s takovýmto člověkem nějak dohadovat a nemůžu mu nic říkat, protože vím, že dál. A když mu něco řeknu, tak on je schopný prostě mi krásně odpovědět přesně v tom stylu, jako já to dělám zase s lidma, který si ještě neprošli tím čím jsem si prošel už já. No, teď já úplně stejně, ale já už teďko i chápu prostě a jsem schopný právě takovému člověku naslouchat a snažit se z toho najít to správný, to východisko, rozumíte? A ne dělat, to nejde, to nefunguje, to je blbost. To, co říkáte vy, jo? Rozumíte tomu? Takže já jsem někde, a všichni jsme někde na té cestě. Někdo je dál, někdo je prostě v tom uvažování, v tom poznání. Někdo je dál, někdo blíž. Já jsem taky nikdy neřekl, že jsem už na konci, že vím všechno, ani náhodou. A teď jsem vám dával příklad na tom Petrovi Taubigrovi, ke kterému prostě vzlížím to, co on říká. Neskutečně vzlížím. Ale uvědomuju si prostě, že to tak je, ale vím zároveň, že ty lidi, který sem často volají, ještě tak daleko prostě nejsou. A proto se snažím je včas jako zarazit. On totiž leto ten Petr se mnou udělal taky. Jo? Já tomu rozumím, no. Akorát mi přijde, jako, že jako některé ty vaše předpoklady, z kterých vycházíte, já si myslím, že vás ještě čeká jako hlubší probuzení, že pak zjistíte, že to ještě, že jste, vy se tady v podstatě taky jako třeba proti někomu, někoho nechcete nechat mluvit, ale v podstatě mně přijde, že i některé vaše jakoby předpoklady jsou na stej, jako i když třeba jsou jiný, ale jsou ještě na stejný úrovni, že vlastně to taky ještě jako není konečný, jo, takže možná, přijde, že by bylo dobrý, takový, možná, že by bylo dobrý teď, dopříde, já vím, ono to je všechno relativní velmi, jo, ale jak říkám, já se nesnažím ze sebe dělat nějakého osvíceného nebo co všechno, ale prostě někdy to tak člověk musí použít, stejně jako to použil ten Petr, já si vzpomínám ten Taubinger, kdysi, už je to nějakých 8 let, co, tak já jsem se mu taky snažil vysvětlovat tenkrát z mé úrovně poznání, jak to je. On mi řekl, ale já se s tebou o tom vůbec nebudu bavit, to mě absolutně nezajímá. Já vím, že už tohle to mám za sebou a mě už to absolutně nezajímá. A já jsem to tenkrát nechápal ještě. Dneska už to chápu. Ale nechápou to ještě mnoho lidí, kteří sem volají prostě a snaží se tak jako poraženecky říkat, nejde to, to nepůjde, oni jsou hrozně silní. Není to pravda, vycházejme z toho opravdu, že ta láska, to je taky energie, že jo, že ta je nejsilnější ze všeho. A je to vlastně jediný prostředek, jak lze bojovat proti zlu. Tohle je třeba předpoklad, jako já s ním taky úplně nesouhlasím, jo, ale já to prostě nikomu neberu, jo, ale jako taky se, já jsem tomu kdysi taky věřil, jo, tady tomu, přesně tomu, co říkáte vy, tady o té lásce, jako, jo. A já tomu dřív nevěřil. Ale... Já tomu dřív nevěřil. Představte si to a začínám, protože tady zase, já vám to zkusím vysvětlit, například to zase mám od Míry Zelenky, ten to krásně vysvětoval. Jaký je cíl nebo dobra a jaký je cíl zla. Co vlastně chce od vás dobro a co chce od vás zlo. Jo? A tady na tom, když se zamyslíte, tak co chce dobro, aby bylo, aby se dělo. A jaký má k tomu prostředky vždycky. Jo? Jaký má k tomu prostředky? Jaký prostředky má dobro k tomu, aby se dělo co? Tam je jasný jako spolupráce, ta láska a podobně. A jediný prostředek, který k tomu má, skutečně, aby nepoužil prostředky toho zla, který jsou všechny ostatní mimo lásky, tak má tu lásku. Jediný prostředek. Já vám rozumím. Protože jestliže v tom boji, jo, použije prostředek zla, tak použije boj. A boj je základní, jak bych to řekl, cíl zla. Zlo nechce vyhrát, zlo chce bojovat. To je velký rozdíl. Čili bojovat, neustále bojovat. Já vám rozumím. Ale dobro nechce bojovat, rozumíte tomu? A právě vy můžete použít tu lásku k tomu, abyste přestali bojovat. V tu chvilku, když vy přestanete bojovat, tak zlo na vás nemá vůbec nic, protože ono chce, abyste bojovali. Mezi sebou, s ním a podobně. Chápete to? A když nebudete bojovat, tak zlo se ztrácí. Prostě zlo je tvořený bojem.
Jestliže nebudete bojovat... Já tomu rozumím, no. Je to úplně jednoduchý. A v tu chvilku už jdete dál zase v tom svým uvažováním. Jestliže tadyhle to připustíte, já si myslím, že to je logický a jasný. Protože když nebudete bojovat, nebude zlo. Odmítnete boj, nebude zlo. Já tomu rozumím, to už jsme se dostali zase trošku někam dál. Já jsem chtěl prostě jednu věc, že některé ty předpoklady, které od vás slyším, jako mně přijde, že ještě nejsou konečný a proto vlastně třeba někdy. I ty lidi to tak irituje, jo? Protože vlastně oni z toho cítí, že to vlastně, i když třeba neví, ale cítí, že to tak vlastně nemůže být. Pane Franto, nikdy nic není konečný, to jsem říkal v začátku. To poznání, kdyby člověk poznal absolutně, případě, stává se bohem. V tom případě, ale... No. V tom případě, ale jako tady potom je to takový složitý, že jo? Ne, že není to složitý, operujete... není to složitý. Jako ty lidi to nemůžou vycítit, prostě, že... Můžou. Jako, nemůžou to, vycítit, že jako to je konečnej. Že to je konečnej... Já jsem spíš myslel to, že když slyšíte pravdu, tak... Ale co je to pravda? Jako... No, ne, to opravdu, to, no, do toho vlastně, se zamotáte vlastně to... Vy vlastně říkáte, že pravda je relativní, jo? No samozřejmě. To je vlastně předpoklad, z kterého vycházíte, ale já s tím třeba jako nesouhlasím, jo? Ale proto protože třeba nemáte se, ještě to ty, vlastně začínal, jo? Protože nemáte ještě ty podstatné nebo to informace, které... Rozumím, no jasně, jo, chápu, jo, chápu, to tak je, chápu. Já jsem to taky dřív myslel, pane že Láska, pravda je Láska, jenom já jedna já a jsem, to. No a dneska vidím, že Láska, opravdu... Já jsem předtím taky věřil tomu, že přesně tomu, co teďka věříte vy, relativismus, jo, že vlastně všechno je relativní, úhel pohledu, jo. Taky mě to perfektně jako zapadalo do sebe, no, říkal, že je úžasný. Ale teď jsem pochopil, že ono to je ještě trošku složitější, že to takhle není, jo, že vlastně, jo, ale to by bylo na dlouho, schválně, to by bylo ne, na dlouho, jo. Aspoň nastíňte, o co jde, protože... Ne, to jsou věci, jako když vy budete vysvětlovat někomu, jak říkáte, jak jste byl kdysi na tom vy, něco, prostě to je strašně... A já se budu snažit, ale vám naslouchat. To nejde, jo. Já se vám budu snažit naslouchat. To bychom se dostali úplně někam jinam a to zase to souvisí ještě, to bychom se dostali do ideologií vlastně, z kterých to jakoby vychází, jo, zase do hloubky, jo, to nejde takhle jakoby jenom říct, je to takhle a jako opravdu tam se musí jít hodně do hloubky, aby se vlastně pochopilo, z čeho to vlastně vzniklo, i tahle teorie, že vlastně všechno, že vlastně pravda neexistuje, že všechno je relativní, to taky má nějaký původ od někud, jo. No pokud jde dál vývoj, pokud se něco děje, tak nemůže být absolutní pravda, že jo. Protože vždycky se něco stane, co nemusí být pravda, nebo lidi si myslí, že něco je takhle pravda, nakonec se ukáže, že ne, pokud se něco děje, to by to muselo skončit všechno. To by muselo skončit čas, to by muselo skončit děj, no a pak je to pravda. Pak co stane, nevím, tak to je pravda. Ale v každém případě je protože pravda. Co to je pravda? Zkusme definovat pravdu. Já jako nejsem takový nějaký filozof, jako že bych se tady s váma mohl pouštět do takovýchhle věcí, ale spíš mě jde o to, ten relativismus, jo, tady tohle z toho, kam to vede, jo, a to vidíme v dnešní době, jo. Ale vlastně pozor, je relativismus bacha na to, jo, oni to lidi zneužívají, je třeba ho použít, aby člověk tento nástroj je třeba použít tak, aby se vyvíjel. Nikoliv, aby prostě prosadil jaksi tu svou pravdu jakousi. To je špatně, že jo? O tom to tady mluvíme. Jako relativismus v současné době, ano, to je velký průšvih, tak jak to většina lidí bere v domění, že je svobodný, že si může říkat, co chce, protože že si může myslet, co chce, vlastně to je špatně. Nikdy nemluvíte, jo, protože nikdy. Každý má svůj názor, tak. Každý má svůj úhel pohledu, všechno je relativní, nic prostě... Pravda neexistuje, jo, a tím pádem vlastně, ale to je taky cíl, to jsou taky myšlenky, které od někud přišly a který mají nějaký cíl a který... Samozřejmě, je to samozřejmě. Proto ten důsledek toho, co se tady teďka děje, jo, že vlastně se lidi nejsou schopní domluvit, tamhle mladý 20-letý kluk prostě na nějakýho tamhle profesora 60-letýho, který opravdu třeba něco zná, tak mu řekne, co ty mě tady budeš vykládat, já mám svůj názor a prostě taky říkám, já, jo, prostě mě to nezajímá, jo. Víte,
víte můj pohled, víte, znáte můj pohled, názor na názor, jo. Je to jenom nedostatek informací. A říkal jsem, no ne, to je velmi podstatný, jo, protože já tam se z minulých zkušeností z dřívejška vím, když jsme se setkávali, jako různé takové ty straničky a podobně, když jsem ještě tomu věřil, že to může fungovat, tak to vždycky zkrachovalo, veškerý sjednocovací aktivity vždycky zkrachovaly na tom, že každý měl svůj názor. A já jsem zjistil, že názor rozděluje, totálně rozděluje lidi mezi sebou, nejsou schopni spolupracovat, nejsou schopni nic. Až potom jsem se dozvěděl se od Petra Taubingera, že názor je jenom nedostatek informací. Dlouho jsem o tom přemýšlel, říkal jsem si, co to je za blbost, co mi to tady povídá. Pak jsem zjistil, jakou neskutečnou, a teď to řeknu, teď použiju to slovo pravdu, jakou pravdu měl. Neskutečnou pravdu. Takže názor skutečně rozděluje, jo, ničí lidi, ale co sjednocuje, je ten poznatek. Čili to množina těch názorů na tu jednu věc, pak jsou schopní lidi se sjednotit. Ale dneska se všem říká, mějte svůj názor, v tom je ta demokracie, v tom máte tu svobodu, no, můžete mít svůj názor. To říkáte, ne, já říkám... Záleží na úhlu pohledu, všechno ano, je relativní. Ano, to je pravda. Ale takže to je v podstatě ale, ono. Ne, to se pletete hrozně. Tak to není. No mně to přijde stejný. Není to tak, protože já říkám, že mnoho názorů tvoří teprv ten poznatek. Až na tom je možný se sjednotit, shodnout. No ale vycházíte z toho, že záleží na úhlu pohledu, že záleží, že všechno je relativní, pravda neexistuje, no takže jako ne, tam se v podstatě nemůžete domluvit nikdy na ničem, jo? Ale to není pravda, ne záleží na úhlu pohledu, záleží na tom, aby těch pohledů bylo víc úhlu ty pohledu, pak může vzniknout teprve ten poznatek z více úhlu pohledu, když je jenom jeden ten úhel pohledu, tak je to vždycky nějaký názor každého člověka. Nazírám na to z nějakého úhlu pohledu, ale druhý na to nazírá úplně z jiného úhlu pohledu a každý má svůj názor a i když se dívají na stejnou věc, tak každý bude tvrdit, že to je něco jiného. A to rozděluje. To je pravda, ale jak vy říkáte o těch vyšších úhlech pohledu, že tam je to potom vlastně úplně jedno, že jo, vlastně, jo, z určitých úhlů pohledu pak je úplně jedno, co to je, jo, že vlastně to je, že vlastně o nic nejde, jakoby, jo, že záleží z kterého úhlu pohledu se jakoby na to podívám. Z který úrovně, myslel, a z který úrovně poznání se na to podíváte. No, přesně. A to je přesně, tak jo? Důležitá věc, to si uvědomit, protože ne všichni... No, tak v tom případě... No? V tom případě je právě možný se... Tam se nemůžete shodnout na nikde, protože... Naopak, tam se shodnete velmi jasně. I když máte rozpor, tak se shodnete, že je to možný obojí. Připustíte obojí. Mně teda nepřijde, že byste se jako s každým shodnul, teda jako no... No tak nemůžu se s každým shodnout. Zdaleka se nemůžu s každým shodnout. Můžu se shodnout jenom s tím, který má podobný nebo stejný poznatky jako já. S kterým dojde. A to každý ale člověk. Každý ne na názorech. Na názorech se nikdo nikdy neshodne. Jo? Ale na poznacích jo. Dobře, já už bych tady to, já jsem spíš teda volal spíš kvůli tomu předpokladu, jo, že tam jsem si říkal, že vlastně, jestli jsem se zamýšlel nad tím, že i některé vaše předpoklady můžou být chybný, tím pádem vlastně pak jako by to celý vede jakoby úplně jinak, jo, takže vy se jakoby to pak máte dobře rozpracovaný všechny ty vaše nové reformy a všecko, ale pokud by to vycházelo na začátku z nějakého špatného předpokladu, tak je možný, že vlastně celý to jakoby stojí na vodě, jo, takhle jsem to spíš myslel, jo. Ano, ale tak když se nad tím zamýšlíte, tak jako v pořádku, jo, já prostě... Já s váma souhlasím, jako nechci... to je pravda, ale všimněte si, že ty nové předpoklady už prostě vychází z poznatků, které tu jsou, jo, které tady jsou. Hlavní poznatek je ten... Ale to ještě neznamená, že jsou správní, jo? To ještě neznamená, ale víme, které jsou nesprávní. To je tento současný systém. Tam ty druhý můžou být taky nesprávní, ale můžou být i správní. Když to o tomto systému víme, že je to celý nesprávný, tak co je lepší? To je lepší. No ale... Být pořád s tím, co je nesprávný, nebo zkusit něco, co může být správný. Ale taky nemusí. Ale
Mně ještě napadla jedna věc. Vy říkáte, že kdyby se změnili lidi, že by vlastně změnil systém, jo? Ale já si myslím, že kdyby se změnili lidi, takže by i ten systém mohl fungovat dobře, jo? Kdyby se změnili lidi. No, pochybuju. Pochybuju, tento systém nemůže fungovat dobře. Kdyby se změnili poznání a chovali se morálně, chovali se dobře, jako by prostě se probudili. Nemůže. Tak si myslím, že i v tomhle systému by nebylo problém. Jako jo. Nemůže, protože tento systém má v sobě zakódovaný sebezničení, nejdřív zničení těch lidí, zotročení těch lidí. To tam je. Díky tomu úroku prostě musí dojít k zničení nejdřív lidí, anebo k sebezničení. Tam je sebedestrukční kód. Já si myslím, že kdyby lidi prostě pochopili, takže i ta zlodějina by mohla přestat, i ty úroky. Nemůže to přestat. Protože, proč by ne? Jestliže to přestane, kdyby to přestalo, ano, když by to přestalo, no tak se změní systém. Dobře, tak jako v podstatě by se změnil systém, jo, ale... No v tom případě to je v pořádku, takhle jo. No tak ale, dobře, no tak... Jo, to by se změnil... Prostě by se přestalo by se krást a začalo by to taky fungovat, jo, začalo by to prostě, jo, lidi by prostě, bylo by to spravedlivý, zase, jakoby, jo, kdyby se změnili ty lidi, jo. Zase v tomto systému se nemůže přestat krást, protože to je základ. Jako, jasně, chápu. Když by byl nový systém, to tak... Jsou ty úroky. No, přesně tak. Nový systém, kde by nebyly ty úroky, tak tam už by krát zase nemělo smysl. No přesně, no, jako já jsem to myslel trošku jinak, dobře. Jo? Dobře, pane Havka, už to nebudem komplikovat, už volám dlouho. Děkuji moc, mějte se hezky. Já taky děkuju. A to bylo přínosné, to bylo velmi přínosné a konstruktivní toto. Ne, v pořádku, dobrý, beru to. Děkuju. Tak jo, mějte se, díky. Naschledanou. Tak, děkujeme. Možná tady vidíte teď právě na obrazovce Orwella, George Orwell. Každá revoluce končí tím, že se nová prasata dostanou ke korytu. Přesně tak, pánové a dámy. Revoluce, jakýkoliv násilná změna, bez toho, abychom znali novou koncepci, nový systém, nemá smysl. To je pouze přesun majetku ještě k větším prasatům. Ano, takže nechtějte udělat, zničit to staré, to současné, i když je to špatné, když neznáte nové. Základní předpoklad, protože jinak by to skončilo revolucí, zničením něčeho, ale neznáme nové. A dopadne to tak, že se tam dostanou nová praseta. Přesně jak to tady řekl George Orwell. Je to velmi, velmi jednoduché všechno. Jenom je to třeba si uvědomit a připustit to. Protože jestliže si věc, jakoukoliv věc, nepřipustíte, nemůže se ani stát. To snad pochopíte naprosto jasně. Jestliže si nepřipustím, já nevím, cokoliv, co je mi vnucováno, já to nepřipustím, prostě se to stát nemůže. Nebo když mi někdo říká, bylo by to dobré udělat takhle, já to nepřipustím. No, neudělám to tak. Prostě to nejde, je to tak logický, prostě ne. A budu to furt dělat špatně, postaru. Co víc o tom povědět. Já jenom shodou okolností, mi dneska přišel, kde to mám? No, teď jsem to samozřejmě ztratil. Počkejte, kde pak bych to našel? Tady ne. Jsem se to tady připravil tak pečlivě, že se mi to úplně někam ztratilo. Tady jsem chtěl ještě mluvit o fake news. No, to snad není možný, já to tady fakt nenajdu. A tak jsem si to připravoval. To mi velmi mrzí, protože tam byl, někdo mi tady poslal mail, kde byl popsán někde v Jižní Africe nějaký komunita lidí, asi 1500 lidí nebo kolik, kteří přesně jedou v tom novém systému. A že je proti ním prostě vyvolávána velká nevole. Kde to je?
se to fakt ztratilo. Asi jsem to neměl o tom mluvit. Protože se to nelíbí určitým bankám. Stejně tak, jako to bylo v tom Verglu, nebo jak to bylo v tom Rakousku kdysi v první republice, kdy dokázali prostě tím, že si utvořili svou měnu, která byla bezúročná, tak během roku snad dokázali neskutečně rozjet prostě to své... Tady něco je, helejte, tady to je, počkejte. Tady píšou, sionistická média vytáhla do očerňovací kampaně proti nepočetné skupince, která si už od 90. let hledí svého a nikomu neškodí. To je přesně, o čem mluvím. Neškodit, hledět si svého a snažit se dělat to, co je prospěšný i pro mě, ale i pro druhé. Ne jenom pro mě, na úkor ostatních, jak je tomu dnes. Ano, takže tato skupinka to patrně dělá tímto způsobem, ale samozřejmě už je to dost dlouhá doba a už to patrně těm bankám a těm sionistickým médiím, jako oni tady píšou, já teda nejsem schopný rozlišit, co je sionistický médium a co ne, a není to ani vůbec podstatný pro mě, je mi to úplně jedno, co je co. Důležitý je, jak uvažuje, jaký má úmysl. Čili Dennis Webster z Guardianu, ano, píšící s rychlou, no to je asi přeložený nějak debilně z angličtiny patrně, gentrifikací procházejícího Johannesburku nedávno přišel s Rockefellerovou nadací sponzorovaných hanopisem na burské městečko Orania v jeho africkém severním Kapsku. Trnem v oku mu podle všeho je hospodářský a kulturní úspěch běložské enklávy a asi 16 stovkami obyvateli. Webster nepříliš zaobaleně naznačuje, že zde dochází k křížení apartheidu, které je nutné okamžitě zastavit. A teď tady píše, Orania, to je to městečko nebo ta entita, je etická v podstatě modelová rezervace. Banku zde vlastní místní obyvatelstvo, jako oběživo se užívá místní měna. Hlavním zdrojem o úrokách ani slovo. Nefungovalo. Kdyby tam byly úroky, už to dávno skončilo. Ano? Hlavním zdrojem příjmu je vývoz pekanových ořechů do Číny. Nevím, co to je pekanových ořech, ale to je jedno. Osada je zcela soběstačná. Existují dokonce plány na vytvoření univerzity a dalších formálních institucí. To je to, co vadí určitým kruhům, protože jakmile se začne vzdělávat, dneska jsme se o tom bavili, určitá komunita nebo určitá společnost trochu v jiném duchu, než v jakým to je nastavený tady a jakým je to nařízený tady, mají problém. Oni dobře ví, že, jak to říká i VK, je to první priorita vychovávat lidi tak, aby se chovali jinak, než jak je to v současné době. Čili to je první priorita, základní priorita řešení. Školství, učení lidí, výchova lidí, výchova dětí, podobně. Takže to jim vadí. Oni si dovolí udělat nějakou univerzitu. No to je naprosto nepřípustné. Násilná trestná činnost zde, jako v té Oranii, je v podstatě neexistuje. Zatímco v jižní Africe, která je v okolí, je zavražděno každý den 50 lidí. Co víc, veškerou práci pro společnost vykonávají dříve nezaměstnaní burové, ne laciná černošská pracovní síla. A tak dál, a tak dál. Tady bychom mohli přesně dojít k tomu, na čem je postavený celý ten nový systém, o kterým tady stále mluvím. Základní předpoklad. Banky nesmí vydávat úročené peníze. Neexistuje. Toto je základní průšvih, který tady je v současné době. Je to to, co vždy způsobí, že dochází k těmto excesům, které tady v současné době jsou. Ano,
prostě je to tak naprogramovaný, je to tak daný, vychází to z matematického předpokladu, že není možné splatit to, co bylo půjčeno. Není možné nikdy. Čili musí se to řešit nějak jinak. A to tak, že většinou vám potom seberou to, co jste vytvořili, tak vám to seberou, protože vznikají jakési nedoplatky, které je třeba nějak kompenzovat. Jestliže na to přistoupíte a neuvědomujete si to, že to takto je, no tak bohužel máte smůlu a dostáváte se do situace, v které jsme dneska. Takže tady je vidět další komunita, ono to není jediná, která dokáže žít soběstačně, nikomu nebude škodit, není tam automaticky žádná zločinnost, není potřeba, v tu chvilku není potřeba, aby byla nějaká zločinnost. To je jako mezi zvířatama, prostě tam není nějaká zločinnost. Prostě proč by to dělali, když jim nejde o ty prachy a když není na ně tlačeno? Rozumíte tomu? Tam není zločinnost. Velmi důležitý. Každý říká, že lidi už jsou takový, že vždycky budou po něčem touží, že vždycky budou něco chtít. Není to pravda. Když budou mít jakousi hojnost, která je tam, a když nebudou nucený splácet víc, než co si půjčili, no tak proč zločinnost? Na co? Když všechno bude mít vlastně, co potřebuje. Když mu nebude nuceno každý den reklamama, potřebuješ tuto, musíš to mít. Bez toho prostě nemůžeš existovat. Tak nebude prostě žádná zločinnost. A nebo naprosto minimální u nějakých nemocných jedinců, s kterými si to společnost velmi snadno poradí, protože takový nemocný člověk samozřejmě se velmi rychle ukáže. No a tam je třeba asi s tím něco udělat. Co? To už je zase věc, jak to ta společnost vymyslí. Do toho nebudu nějak zasahovat, ale je to tak prostě. Takže dnešní pořad musíme končit, totiž byl skutečně trochu takový zvláštní, ale jsem rád, že to tak bylo, že volali ti lidé a měli bychom si toho vzít nějaký ponaučení, nějaký ten poznateček na závěr. Já bych byl velmi rád, kdybyste si vzali ten poznatek, ať už jsem, jaký jsem, ať jsem do toho vstupoval, jak jsem do toho vstupoval. Vente si ten poznateček zase, že když někdo začne rozvíjet nějakou svou teorii, nějaký svůj příspěvek na špatným předpokladu, a ten špatný předpoklad je to, když začne říkat, že to nejde, že oni jsou hrozně mocní a že to nejde s tím nic udělat, to už je špatný předpoklad. Nepřipustí, že by to mohlo být nějak jinak. Tak prostě se s ním buď nebavte, nebo řekněte, ne, takhle to není, já to nebudu poslouchat, já si to myslím jinak, já mám jiný poznatky, o toho šmitec. Neberte mi za zlý, že do toho potom vstupuju. Prostě to bychom tady z toho měli jenom takovej, jak to nejde všechno, ale to já nechci. Já chci, aby se tady ukázalo, jak by to mohlo jít. Já neříkám, že to tak je úplně správně. Ještě jednou opakuju na závěr, víme, a to všichni prakticky odsouhlasíte, že tento systém je špatně. Proč nevymyslet nový, který může být dobře? Ano, to, že může být taky špatně, je taky možnost. Ano, nevylučuju, ta možnost tady skutečně je. Ale víme, že tento je špatně. Tamten může být dobře. Sami rozhodněte, co je pro vás přijatelnější, co je pro vás lepší. Jestli dál pokračovat v tom špatném, nebo zkusit něco, co by mohlo být dobrý. Je to riziko, to je pravda, ale horší to snad být nemůže, než co je v současném systému. To asi opravdu ne. Tak, já vám moc děkuju a my budeme dál za chvíli pokračovat se Zdeňkem Ponertem, jakmile se propojíme, řekněme tak za 10 minut, pořadu měsíčné řeči, který je každý první čtvrtek v měsíci. Takže zatím tak na, já vím, 5-10 minut, než se propojíme, než to všechno přehodíme, se mějte a budeme dál pokračovat z plzeňského studia, ale už se Zdeňkem Ponertem z Prahy, který teď bydlí tak trochu jako poustevník, nedá si nic dělat, ale myslím si, že to je tak v pořádku. Já tam pustím jednu novou písničku od Michala Kuchaře, to určitě nebudete znát, je to takový amatérská písnička a je to k 17. listopadu, který se nám
taktéž blíží. A o tom bude třeba příští interakce fakce nebo i jiný pořady na Svobodném vysíleči. Mějte se krásně. Zas je tu listopad, bez bramborové na tě vůně, bláznivého měsíce, zlodějí hruší.